Čauky, vítejte u tohohle videa. Dneska se budeme společně namalovat. Dělám takovej rychlej look, který si dělám docela často. Když jdu třeba do školy, no většinou když jdu do školy, když jdu do práce, tak to moc jako ne. A doporučím vám tady nějaký dobrý produkty, který mám teďka odzkoušený a za mě naprostá pecka. Doufám, že se vám to video bude líbit. Doufám, že ta kvalita je OK, protože jsem si kupovala nový telefon, takže fakt doufám, že to je lepší. A jdeme na to. Další důvod, proč dělám tohle video, je, protože prokrastinuju a nechcou se mi dělat věci do školy, takže proto se jdeme společně namalovat. Nevím, jestli vás baví takový ty videa jako Get Ready With Me, jakože pojďme se společně namalovat nebo připravit. Já se na to dívám strašně ráda na TikToku nebo na Instagramu, ale jakoby v té zkrácené verzi. Tam to mimochodem dělám taky ty videa. Ale zajímalo mě, jestli se na to třeba díváte i na YouTube, jestli máte rádi pořád takový ty delší povídací videa o líčení, nebo jestli spíš preferujete tu kratší verzi na Instagramu nebo na TikToku, nebo třeba na YouTube Shorts. No ale jdeme teda na to. Mě by zajímalo taky, jaký je váš takový každodenní look, jestli to nějak řešíte, neřešíte, jestli jste třeba spíš tým nosím stíny nebo nenosím stíny, nosím takový spíš jakože basic líčení, nebo se prostě malujete a vypadáte, kdybyste měli drag show každý den, ne to zase ne, jakoby, ale jestli spíš jakože třeba nosíte stíny, tmavší rtěnky, nebo to vůbec jako neřešíte. Jako první teda použijeme primer a já teďka používám tady ten The Face Glue od NYXu, takže já si tady vezmu malý zrcátko, protože se nevidím a dáme si teda ten primer. Mě tady ten docela mile překvapil a přijde mi fakt dobrý. Ani mi nepřijde, že by tolik jako ucpával pory. Fakt mi přijde, že dělá moc pěknou pleť. Ten make-up potom na ní vydrží moc hezky. Já už tady tohleto mám odzkoušený, už to nosím třeba měsíc a něco a fakt jsem s tím jako spokojená. Fakt mi nepřijde, že by to tolik jako ucpávalo pory. Říkám, ten make-up pod tím drží moc pěkně. Hlavně u mě, protože já mám smíšenou až jako mastnou pleť, takže jakoby ten make-up potom nevypadá vždycky pěkně ke konci dne, ale tady tohleto fakt jako drží hezky, takže za mě tohleto doporučuju. Jako make-up teďka používám tady ten Skin Tint od Maybelline, který je v odstínu 03. Tady tenhle je za mě naprosto skvělý. Já jsem přemýšlela, protože jsem tak jako nějak hledala nebo jako pořád hledám nějaký dobrý make-upy v drogerce, který by mi držely. A chtěla jsem právě vyzkoušet nějaký i tint. Vezmu si na to houbičku. No a právě jsem chtěla vyzkoušet nějaký i jakože tint, protože já mám ráda takový ty... já mám jako docela problematickou pleť, co se i třeba jakože akné týče. Nemám úplně žádný jako velký akné, ale občas prostě tam jako to akné mám. Ale nemám ráda třeba až tolik jako krycí make-upy a takový ty fakt jako hutný, takže spíš, i když jakože třeba něco na té pleti mám, tak spíš jakože preferuju třeba ty tinty nebo nějaký jako make-upy s lehčím krytím. Takže jsem přemýšlela, že vyzkouším nějaký tint, nebo prostě takovýhle lehčí make-up. A přemýšlela jsem tady nad tímhle od Maybelline a potom ještě nad tím takovým tím známým od L'Orealu. Ale ten je trošku dražší, jakože to nevadí, ale jako je to trošku dražší, takže jsem se rozhodla, protože mi přijde, že tam oba dva jako mají docela dobrý recenze. Takže jsem se nakonec rozhodla, že vyzkouším jako první tady tenhle ten od Maybelline a tady tenhle je za mě naprosto skvělý. Akorát teda jako, co mám problém, on je fakt jako skvělý, krásně drží přes den. Nepřijde mi, že by zalezal do vrásek nebo tak něco, ale teda jediný, co je, tak já jsem docela jako světlá. A vzala jsem si odstín číslo 3, tak jako trošku naslepo. A musím si koupit odstín číslo 2, protože mně přijde, že ten make-up on je dobrý, ale oxiduje. Takže ta trojka potom třeba za pár hodin je na mě jako docela oranžová, bych řekla, nebo mi prostě nesedí tady ten odstín. Takže jsem si teďka koupila odstín číslo 2, ale jinak jako je naprosto skvělý. Každopádně teďka nemám korektor, protože mi došel a já jsem si ještě nekoupila, takže to používat nebudeme. A jdeme teda na pudr. Já tady tenhle dneska používat nebudu, protože mi došel, ale chtěla bych vám doporučit tady ten od značky Wet n Wild, Photofocus a je to v odstínu Translucent. A je to teda sypký pudr a je naprosto skvělý, mě úplně sednul brutálně. Tak jako dělá nádhernou tu pleť, jako není těžký, není takový jako cakey potom přes den, je fakt nádherný. A co je skvělý, tak je to, že on je v tetě, teďka tam přidali Wet n Wild a tam stojí 200, ale seženete ho na Notinu a teďka tam byl nějaký slevový kód a já jsem ho tam kupovala, myslím, za 84 korun nebo tak něco. Já teda dneska budu používat tady tenhle pudr, ten je taky můj oblíbený, taky od Maybelline Fit Me. Tady ten je za mě taky super. Já teda mám radši ty pudry v té translucent verzi, neberu si ty obarvený. Ale mají tam teda i ty barvený, kdybyste chtěli, nebo jestli to máte jako radši. Jo, tady ten je taky skvělý. Já už ho používám delší dobu a mně přijde, že od Maybelline celá ta řada Fit Me je tak jako vychvalovaná a dobře hodnocená, takže tady tohleto taky doporučuju. Tak máme to zapudrovaný, ale já jsem bílá jak stěna, takže si teďka jdeme dát bronzer a tvářenku. Já teďka používám od NYXu věci, protože to mám rozdělaný a chci to dopoužívat a nechci podporovat konzumerismus ještě víc prostě, než už teďka dělám, takže to prostě chci dopoužívat. Já
teda jako bronzer používám tady ty od NYXu Buttermelt Bronze. Tady tenhle je v odstínu 02 All Butter Up a můžete vidět, že už jsem hitnula pen. Už ho skoro budu mít dopotřebovaný. Tak vezmu si na to štětec. Oni jsou jakože fajn. Oni jsou hodně pigmentovaný, ale pěkně se blendí a mají fakt jako takovou tu máslovou strukturu, takže se s nimi jako pěkně pracuje. Akorát teda, co mně přijde, tak ty odstíny jsou trošku takový jakože divný. Co se týče těch barev, tak ten odstín číslo 2, on mně přijde, že je hodně jako teplej, ale spíš až tak jakože do červena. A když jsem se dívala na nějaký, jako já jsem se dívala na hodně reviews o tady těch bronzerech, tak mně přijde, že většina lidí říkala jako skoro o všech těch barvách, že jsou hodně jako do červena. Hlavně tady ten odstín číslo 2. Takže si myslím, že pokud jste světlejší, tak to bude určitě vidět, ale i na mě teda musím říct, že jako je hodně takový jako do červena. Jako tvářenku používám tady tu Buttermelt Blush od NYXu. Tady tahle je v odstínu 09 Feeling Butter, ale třeba ty tvářenky, ty mi přijdou naprosto skvělý. Mají tam docela jako hezký odstíny, si myslím. Mohli by to klidně ještě jako rozšířit, ale ty odstíny jsou fakt pěkný. Ale teda jsou hodně pigmentovaný. Jako ta formula mi přijde super, pěkně se s nima pracuje, ale jsou teda hodně jako pigmentovaný, takže na to musíte opravdu pozor, když to budete nanášet. Ale mají tam pěkný odstíny a já mám nejradši tady ten červený, tu 9. Ale jako docela jsem byla překvapená, že se mi líbí i některé ty růžový odstíny, i když jako růžovou moc nenosím. Tady ten má v sobě teda třpytky, takový jako do zlata. A jak říkám, tady s těma se fakt dobře pracuje, takže tady ty tvářenky za mě taky doporučuju. Ale teda nesmíte to přehnat, já občas to taky přeženu, ale jde to pak jako zapudrovat, takže v pohodě. Takhle to teda vypadá zatím, ale já to ještě upravím a uvidíte potom, jak to bude vypadat. Teďka teda jdeme na obočí a mám tady ty dva produkty. Já používám už strašně dlouho a když říkám strašně dlouho, tak myslím fakt třeba tak 8 let tady tuhle tušku od Maybelline. Je to teda ta Express Brown, zase mají tam několik odstínů, já tam mám v odstínu Medium Brown, ale jako mohla bych si vzít nějaký studenější odstín. Každopádně tady tyhle jsou naprosto skvělý, já je miluju. Pokud vám to přijde moc jako drahý v té drogerce, tak to seženete levněji třeba na Notinu nebo El Niño nebo nějaký takovýhle stránky, kde na to míváte kód, nebo to bývá ve slevě. Takže jako seženete to za dobrou cenu a já fakt jako tady na tyhle nedám dopustit. Říkám, to používám už třeba fakt tak 8 let. Tak ať to jde vidět. Já si to tady jenom takhle jako vykreslím. Strašně hezky se s nima pracuje a mají dobrý ten aplikátor. Je to hodně precizní a mám je fakt ráda. Já si ještě pamatuju dobu, kdy na to dělala, nebo obecně jako dělala videa Get the Look a právě dělala nějaký velký test na tušky z drogerky na obočí. A vím, že tam tady tuhletu zmiňovala, že jako je fakt dobrá na to, že to je z drogerky tuška. No a pak tam vlastně máte ten kartáček a je to jenom tak jako, že vyčešu, ať to nemám úplně takový ostrý. Ale fakt tady ty jsou naprosto skvělý. Hlavně mně přijde, že tady ta nemizí za stolik rychle, protože když mám třeba nějakou tušku, tak mně přijde, že ji chvíli používám a pak je fuč. A tady tam mi docela vydrží. No a teďka si to teda jdeme zafixovat. Já preferuju, když ty gely jsou průhledný a nemám ráda moc jako barvený gely. Za mě tady ten je super. Akorát ho teda taky musíte trošku otřít, protože toho produktu se tam nabere hodně a pak to jako fakt vypadá, že máte nějaký lepidlo na obočí, ale jinak je super a to obočí drží moc hezky přes den. Takže tady si to jdeme zafixovat, ale upřímně s tím trošku jakože taky bojuju najít nějaký dobrý gel z drogerky na obočí. Takže pokud třeba máte nějaké doporučení, tak mi můžete napsat. Ale jakoby tady ten je super. Není špatný vůbec. Všechno teda teďka máme, skoro všechno teda teďka máme. Ale teďka jdeme na oči. To mě právě zajímá, jestli jste ten typ, který to vůbec jako neřeší a nosí třeba jenom řasenku nebo něco jakože lehčího, anebo si děláte stíny, když někam jdete. Protože já jsem předtím, když, nevím, třeba před 3 lety zpátky jsem taky nenosila oční stíny a nosila jsem jenom řasenku, ale hrozně mě to přestalo bavit. A teďka jsem fakt úplně obsessed. Nechci úplně používat anglicizmy, protože to lidi nemají rádi, ale fakt úplně teďka to přeháním s očníma paletkama. Na to bych chtěla potom dělat taky jednotlivý videa. Já to dělám teda teďka trošku na TikTok a na Instagram, ale chtěla bych to jako dělat i semka, nějaký takový jako guide na oční stíny a na indie brands, protože mi přijde, že ta komunita tady není úplně ještě tak jako známá v České republice a na Slovensku, ale to si nechám na jiný video. Dělám si prostě stíny, snažím se to dělat každý den, abych nějak podpořila svoji kreativitu a hrozně mě to baví. Fakt mi to jako zlepšuje ten den. Takže mě zajímá, jak to máte vy. Děláme si takový jako do červena, do burgundy look, který nosím fakt jako docela často. Buď dělám takový jako že teplejší, že tu burgundy tak jako táhnu víc jako do červena. Jak mám třeba teďka tu červenou tvářenku, anebo to dělám ještě potom víc jako do studena, že tam i použiju jako fialovou. A já na to použiju tady tuhletu paletku, o který potom, nebo o té značce, potom ještě udělám jako samostatný video, ale teďka vám jako řeknu, co to je. Tady tahle paletka se jmenuje Jewels and Gem a je to od značky indie značky, která se jmenuje Odin's Eye. Já vám to teda ještě ukážu vevnitř, ale strašně se mi líbí to balení. Mají strašně pěkný art
ty obrázky na tom. Celkově jsou moc hezký ty paletky, ale potom něco o té značce nebo o té kvalitě vám tak jako řeknu potom v tom jiném videu. Ta značka je ze Švédska a ta paletka vypadá takhle. Za mě je fakt krásná. Já ji mám moc ráda, ty stíny. Tady zrovna v téhle palece mi ty stíny přijdou kvalitní, takže tohle to používám docela často. Jdeme použít tady tenhle ten tmavý stín. Tak já si to teda takhle tady přiblížím a doufám, že to bude vidět. A budu to dávat jenom tak jakože na okraj tady a potom to rozblendím. Dám si to teda jakože do spod. Teď to vypadá úplně příšerně, ale to napravíme. Já nevím, jakoby, jestli někdo má rád ještě nebo se dívá na tutoriály očních stínů, protože mi přijde, že to je fakt jako věc, kterou dělali všichni třeba v roce 2012-13 a nevím, jestli se na to teďka ještě někdo rád dívá. A teďka to teda jako rozblendíme. Já si myslím, že teď to vypadá naprosto příšerně a vypadám jak emokit, ale musíte věřit tomu procesu. Ale nevím, jestli je fakt jako jestli někdo prostě ještě nosí oční stíny tady, protože mně přijde, že to trošku jako upadlo. Já se hodně dívám na tu indie komunitu, o které bych fakt jako chtěla víc natáčet ty videa o těch značkách, které spadají do té nebo pod to označení indie, ale mně přijde, že teďka moc to tady tak jako nefrčí mimo tu komunitu. Já to ale fakt mám ráda, já to i beru tak jako, že mě prostě strašně baví ta komunita, baví mě o tom make-upu povídat a baví mě ty značky, hlavně se je nakupovat, pokud na to mám peníze. Mám jich jako docela dost, mi přijde, těch paletek od různých těch značek, ale spíš to beru tak i jako, že to sbírám. Což je takový jako docela blbý, když je to spotřební zboží, ale já tam potom tady ještě přidám takovejhle světlejší odstín, tím to vlastně rozblendíme a potom ještě přemýšlím tady nad tímhle, ať to táhneme trošku i do té fialový, nebo tak jako to prostě rozblendíme, chápeme, světlejším stínem. Takže já to tady takhle jenom nad to tak dám a budeme to tam blendit a nějak to zapracovávat. Mě to hlavně strašně baví a strašně mě to upřímně uklidňuje si dělat oční stíny nebo to tak jako celkově malovat a dělat si o tom videa, takže to dělám fakt jako ráda. Tak ještě rozblendíme to druhé oko. Já si upřímně moc jakože, co se týče třeba očních stínů, nebo takhle, co se týče make-upu celkově, tak já si kupuju spíš jako věci v drogerce, protože si myslím, že tam jsou dobrý věci na to. Jakože některé ty značky se zvedly, nějaké ty ceny u nějakých těch značek nebo celkově takhle u těch produktů, ale mně přijde, že pořád tam jako nakoupíte za docela dobrou cenu a kupuju si, co se týče jako produktů na tvář, nebo na celý obličej takhle jako celkově make-upu, tak to si kupuju spíš teda v drogerce nebo většinou v drogerce a nekupuju si třeba úplně drahý make-upy nebo tak. Ale teda co se týče jako těch očních stínů, tak to za ně utrácím fakt hodně. Jo, určitě každý má takovou část make-upu, na který utrácí hodně. Já třeba bych si nekoupila asi nekoupila úplně drahý řasenky upřímně a ani bych si nekoupila třeba drahý tušky na obočí. To jakože za mě je takový, za co bych asi prostě nedala hodně peněz, ale třeba zartěnky, to mi nevadí dát. Já kupuju hodně utrácím zartěnky, ty si kupuju fakt, to mi třeba nevadí jako i nějaká ta vyšší cena. A teda potom za oční stíny jako paletky klasický, tak to teda si kupuju od těch indie a ty už jsou jakože trošku třeba dražší, ale říkám, já to jakože sbírám. Na druhou stranu já si nekupuju takový ty klasický značky, jako jsou třeba v Sephoře, jo, jako třeba NARS, Too Faced nebo takovýhle věci. Teďka teda beru tady ten světlejší stín a ještě rozblendím ty okraje a pak v podstatě budeme dělat to, že to budeme tak jako dělat pěkně, ať to do sebe zapadne. Takže to budu tak jako střídat, pak jakože zvýrazním zase ten tmavý na okraji a prostě ať se to zablendí do sebe. Takže jenom tady takhle jakoby na okraji to takhle rozblendím a pak to budeme ještě přidávat ty barvy. Ale moc si teda, nebo já si to vůbec nekupuju, já si myslím, že jsem nikdy jako asi ani nevlastnila paletky od značek jako je NARS nebo Too Faced. Ani vlastně úplně takový ty klasický nakedky. A spíš říkám, kupuju si to prostě od těch indie značek, protože mi přijde, že jsou i docela jako kvalitní. Hlavně mají, jako upřímně, mají hezčí color story, ty barvy, které tam mají a je to prostě takový víc jako kreativnější. Jo, vyberete si. Teďka třeba mi přijde, že se hodně, co se týče jako make-upu, tak se semka do Evropy hodně dostávají Sea Beauty značky, nebo jakoby Asian Beauty obecně, nějaký asijský značky, jak už třeba ve skincare, teďka, že jo, třeba K-Beauty je tady hodně populární teďka poslední dobou nebo v posledních letech, ale přijde mi, že i v tom make-upu, jako japonský tolik ne, protože Japonsko, dejme to, jakoby, Japonsko je pořád takový uzavřený, že jo, spíš jako míří na ten
vnitřní trh prostě na sebe, než jako, že by expandovali do zahraničí. To mně přijde jako celkově takhle, ale přijde mi, že třeba Korea to dělá hodně a Čína je taková, nevím, jakoby co se týče třeba těch značek, tak mně přijde, že C-Beauty se semka začíná dostávat taky hodně, nějaký jako čínský make-upový značky. Ty mají, jako ty taky úplně žeru. A o tom bych taky potom chtěla udělat nějaký video. Ty jsou teda taky jako skvělý, co se týče třeba rtěnek nebo paletek. Tak ty mají fakt jako, některý mám doma už od nějakých značek a ty mají fakt jako kvalitní ty stíny, fakt jako krásný stíny. Myslím si, že tady je pořád v Česku, nebo takhle, v Česku na Slovensku, zaujatý názor vůči třeba těm čínským značkám, nebo možná i i když ty korejský skincare už asi ne, ale třeba vůči tomu make-upu si myslím, že pořád jo, ale doufám, že se to víc semka dostane a lidi to začnou kupovat a začnou to mít rádi, protože ty značky jsou fakt jako skvělý. Já ještě použiju teda takovejhle třpitivý stín, tady ten je moc pěkný, on je takovej, hází zajímavý odlesky, no. Já teda to použiju takhle jako highlighter, takže si to dám tady, protože já prostě miluju třpitky, takže si je dávám úplně všude, dávám si je i na dekolt. Tak jo, malinká změna nastala v tvářence, použila jsem nakonec teda tady tu 8, Getting Butter. Trošku mi spadla, takže je taková nakřáplá, ale je to krásná studená růžová barva. Protože jsem to chtěla táhnout trošku do té burgundy, ale trošku se mi to zvrtlo do fialový, takže budeme dělat, že jsem tu červenou tvářenku vůbec nepoužila. A dám si teda ještě ty třpitky takhle jenom tady do vnitřního koutku. Já se jinak jako ve třpitkách obaluju úplně celá, jo, protože fakt prostě miluju, když se třpitím. Já si myslím, že to kolikrát i přeháním. Tak si myslím, že to přeháním, ale nevadí mi to, protože se ráda třpitím, takže se to dávám naprosto všude. Nejradši bych se tam celá okoupala a nejradši to mám na dekolt. Takže abych to neukecávala, tak si prostě ty třpitky dávám úplně všude, ale vypadají fakt pěkně. Už teda jdeme finishovat, použiju tady tuhletu řasenku od Maybelline Sky High. Tady to je ta Burgundy Haze. Já naprosto miluju Burgundy řasenky. Prosím, pokud máte nějaký doporučení na dobrý Burgundy řasenky, kromě tady téhle, tak mi dejte vědět, protože já možná už ani nenosím jako černou řasenku, já naprosto miluju hnědý řasenky. To jsem začala nosit minulý rok a nosím to pořád, fakt jako každý den a střídám to jakoby hnědá nebo burgundy. Fakt jako ale ty burgundy řasenky naprosto miluju a nosím je každý den a jak jsem říkala, tak to střídám s tou hnědou. Ještě mám ráda docela tu fialovou, taky od Maybelline, i když to hodně lidí říká, že to jako nevidí, ale mně přijde, že to jde vidět jako pěkně. I když je to jako tmavá fialová, tak mně přijde, že to jako rozeznáte od černé. Ale co se teda docela jako těším, tak má ještě vyjít. Vlastně jak vycházela ta hnědá, ta fialová od Maybelline, tak tam vyšla ještě taková ta třpitivá, vlastně jenom ten coat, jenom jakoby na ty řasy, ty třpitky. A ještě tam má vyjít ta zelená a na to se úplně brutálně těším, protože já miluju zelený řasy, takže úplně číhám zelený řasy. Zelenou barvu jsem chtěla říct, ale úplně číhám prostě, kdy se to tady objeví v těch drogerkách. Ale jakoby tady ty řasenky mně přijdou, za mě jsou dobrý, mě jako fakt pěkně prodlouží ty řasy. A vím, že tady na ty řasenky jsou dva tábory lidí, někdo je úplně nenávidí a někdo úplně miluje. Takže mi dejte vědět, jaký tábor jste vy. No a na rty použiju tady tu, co to je? Lip Ivy od NYXu, ten Gloss Tint. Tady to je v odstínu 05 Milk Me Wet. Takhle to vypadá ten odstín, tady ten je moc hezký, můj oblíbený, takže to si jdeme nanést. Pokud chcete vidět recenzi tady na tyhle lesky, tinty, tak se můžete buď podívat na YouTube, dělala jsem o tom, kde jsem je i svočovala, anebo se můžete podívat na TikTok a na Instagram, tam jsem je taky svočovala. Tak to je teda všechno, doufám, že se vám ten tutoriál líbil, určitě mi napište vaše dojmy. Já mám takovejhle tmavý make-up fakt jako strašně ráda teďka. A jak jsem říkala, tak to nosím každý den, ale chápu, že třeba pokud na to nejste zvyklí, tak vám to může připadat moc tmavý. Ještě by mě taky zajímalo, jak se teda malujete vy, takhle jako přes den, když někam jdete, ať už třeba do práce, do školy nebo kamkoliv jinam. Jestli na to úplně kašlete nebo nosíte stíny, děláte si takový glow up každodenní. Mějte se moc pěkně, mějte krásný den a uvidíme se u jiného videa. Čau!